V tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval sedmý dostih dnešního odpoledne černovou cross country válečníka, steeplechase cross country prvé kategorie na 3300 metrů. Černová cross country válečníka byla odstartována krátce po pokynu dostihovou komisí. A koně budou překonávat první živý plot. V čele dostihu je balerína OK. Následuje potom Tudul, respektive Tudul v tuto chvíli v čele. Balerína OK na druhé a třetí pozici. Dále Dorotka, Handsome Jack a Falcon Wing. Virvál pole uzavírá. Koně překonali Bullfinch. V poměrně rychlém tempu budou koně překonávat živý plot se skok. Tudul jako první s náskokem zhruba 3-4 délek předvojící Handsome Jack a OK. Dále Falcon Wing, Rampulína a Dorotka, Balerína a Virval se v tuto chvíli zařadil do hlavního pole a má tam problémy s vedením žokej Marek Stromský v sedle Falcon Wing. A Falcon Wing bude zadržen, dostih nám nedokončí. Po pledu skok. Tudul jako první, Handsome Jack druhý, dále OK, Rampulína, Balerína, Dorotka a Virval. Drop. Trošku se tam zarazil Tudul, takže jeho náskok soupeři zlikvidovali. OK, Handsome Jack, Dorotka, dále potom Rampulína, Balerína a Virval. Kamená zeď. Tudul opět zvětšuje svůj náskok. Sedle má Ondřeje Velka, dále OK, Dorotka, Handsome Jack a Rampulína, Balerína, Virval pole uzavírají. Další překážkou kurzu bude Hadí příkop. Tudul ve velmi rychlém tempu. Handsome Jack Virval tam měl na doskoku problémy, propadl se na poslední pozici, ale dohání předposlední balerínu. Tudul zvětšuje svůj náskok a bude nikým neohrožován překonávat velký vodní příkop. A nechal tam trošku nohy, naštěstí bez pádu, a Tudul pokračuje na vedoucí pozici. Dále OK, Handsome Jack a Dorotka. Následuje Rampulína a v tuto chvíli Tudul malinko ztratil díky té vnější stopě. Handsome Jack se dotáhl na rozdíl maximálně jedné délky. Prodloužený taxisu příkop, malý havluskok a poté krátký úsek v oranici před trojicí steeplechase skoků. Tudul, Handsome Jack, Dorotka, OK, Virval se posunul do středu, dále Rampulína a Balerína se ztrátou na hlavní pole uzavírá. Koně nám běhají do prostoru travnatého oválu, čeká je trojice steeplechase skoku Tudul ze stáje Vrbna Racing s Ondřejem Velkem v čele dostihu, Handsome Jack, stáje Montenegro na druhém místě, OK ze stáje Syndikát V3 je třetí. Tudul, OK, Handsome Jack, Dorotka a Virval. Je tam ještě Rampulína. Koně mají za sebou předposlední steeplechase skok. A pomalu nám budou mířit do prostoru cílové roviny. Tudul zavede pole koní do prostoru cílové roviny. OK na druhém místě, Handsome Jack třetí. Balerína v dostihu nepokračuje. Koně v cílové rovině mají před sebou poslední steeplechase skok. Tudul ze stáje Vrbna Racing a Ondřej Velek, Handsome Jack ze stáje Montenegro s Lukášem Matuským a OK ze stáje Syndikát V3 s žokem Josefem Bartošem. Kdo to bude? Nebo ještě ze zadu Dorotka z dostivé stáje Pegas s žokem Tomasem Bojerem. Tudul stále v čele, Dorotka se nevzdává, snaží se zautočit ještě Rampulína ze zadu. Tudul si běží pro vítězství, Dorotka to pravděpodobně nestihne. Tudul první, Dorotka nakonec druhá, třetí Rampulína, čtvrtý Handsome Jack na pátém místě. OK a třetí, a pardon, šestý Virval.